3000 lumenů v EDC svítilně? Jo, je to tak, představuji vám Nightcore EDC 27. Tato svítilna tak vyhrála tento rok ocenění nejlepší EDC svítilna v Americe na Šočou, kde byla i letos představena. Je to zasloužený? A nebo je jenom oklamala tím, jak moc je chytrá? To je docela zajímavá otázka, protože jo, opravdu jedná se o opravdu hodně chytrou svítilnu a myslím si, že o jednu z nejchytřejších EDC svítilen, prostě ze světa svítilen, kterou si člověk může koupit, protože má OLED display, na kterém najdete vždycky informace o aktuálním módu, výdrží svícení na zvolení mod, stav baterie a prostě celkově e, další informace. Dohromady tak má tato svítilna 6 režimů, který se ovládají dvěma spínači, který jsou tady na vrchu, každý tak má dva stupně zmášnutí. Potom tak má i funkci eh, paměti, takže když si ji zapínáte, tak se vám zapne na posledním použitém režimu a potom má spoustu dalších, dalších funkcí. Možná až moc. Na tuhle svítilnu a její testování jsem se fakt těšil a dneska se podíváme na to, jak to šlo. Ahoj, zdravím vás, vítám vás v tohle videa a na mém kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a než se do toho pustíme, tak bych tady na začátek chtěl plně vysvětlit svůj vztah k firmě Nightcore, který je výrobcem těchto svítilen. Nightcore tak mě tuto svítilnu poslal, abych ji otestoval a udělal na ní videorecenzi, ale to je všechno. Žádný přenos peněz nebo prostě dalších produktů za pozitivní video tady domluvený není. Stejně tak jako s firmou Eurolamp, protože Eurolamp tak je dovozcem vlastně firmy Nightcore do, nebo značky Nightcore do České republiky a ani jedna z těchto firm tak tohle video neuvidí dřív než vy. Kdo ho ale uvidí dřív, tak jsou moji patroni, kterým bych tu chtěl moc moc poděkovat za jejich podporu a právě díky nim tak můžu furt zlepšovat svoji tvorbu, dělat nezaujatý a nepodplacený videa Jinak na Patronu tak jako bonus, je content a videa, který jinde nejsou. Snažím se o to, aby tam každý den něco přibylo. Děláme různé soutěže, livestreamy a i svým patronům tak se snažím věnovat, co se týče jejich zpráv a dotazů protože aktuálně tak těch zpráv tak mám všude fakt hodně a absolutně nestíhám, takže patron je jediný místo, kde se snažím tohle zachovat a tu podporu tam mít. Odkaz na patron budete mít dole v popisku. Na co se dneska podíváme? tak je to EDC svítilna, která vlastně je novinka na trhu svítilen, Nightcore EDC 27. Co se týče jejího balení, tak vám přijde v takovýhle krabičce. Krabička vypadá dost solidně. Vevnitř tak najdete teda svítilnu, na svítilně tak najdete i klipsnu pro přidělání do kalhot k tomu vlastně přidělávání do kalhot a celkově k té klipsně, jak se za chvilku dostaneme, ale můžu vám prozradit, že ta klipsna je docela dost solidní a že se mě do kalhot dává jakoby relativně, ta klipsna sama o sobě je prostě dobrá. Pojďme se podívat teďka do toho balení, že vlastně kromě svítilny, tak tam najdete nabíjecí kabel, který nevím, jestli tady zrovna mám, protože už možná někde nabíjí, ne, je tady. USB-C kabel na nabíjení, Potom tam dostanete návod, záruka, tady bezpečnostní instrukce o tom, že svítilna může být horká, kus plastu, krabičku jsme si ukázali a potom tak tady ještě dostanete navíc vlastně takovej špagát a moncí kterého tak si můžete vlastně vytvořit uchycení na té svítilně, můžete mít vlastně potom udělanou jakoby smyčku do, třeba na ruku nebo na cokoliv, aby, kdybyste měli strach o to, že byste tu svítilnu ztratili. Osobně si myslím, že to zase tak moc potřeba není, ale vlastně tady na té klipsně tak je malinký vlastně vočko, do kterého vy si potom můžete právě tohle, ten špagát provídnout a vytvořit si smyčku na ruku. Takže to by bylo, co se týče obsahu balení všechno. Když se na tu svítilnu podíváme, tak, co se týče materiálu, tak se jedná vlastně o e, celé to tělo, tak je hliníkový, což je super. Má to vlastně i docela e, dobrou povrchovku. Co se týče maximálního světelného výkonu, tak ten je tady e, 3000 lumenů a 12200 kandela, což e, je docela brutální na takovouhle svítilnu. Zase už si jenom vlastně ze samotných parametrů tak vidíme, že sice máme hodně lumenů, ale kandela moc není, takže můžeme očekávat široký kůžel světla a světlo tak nějak hodně všude, ale že bychom měli nějaký středový kůžel světla, který dosáhne daleko, tak to tady rozhodně není. Co se týče napájení, tak tato svítilna je napájena z integrovaného akumulátoru, který má 1700 mAh. Je to Lion akumulátor. Výdrž baterky tak se dost liší podle režimu, na který zrovna svítíte. To si potom detailně vysvětlíme, až se budeme bavit o těch režimech. Ale na ten nejnižší režim, který nejvíce tří baterku, tak je to až 37 hodin nepřetržitého svícení což je docela hustý. Nabíjení tak je teda pomocí USB-C portu, které je tady z boku celkové odolnost a voděodolnost této svítilny, tak je podle normy IP54, což je, že tato svítilna je chráněna proti prachu a stříkající vodě. Takže žádný zázrak, protože ze světa Surefire, tak jsme zvyklí na trošku vlastně, i ze světa Streamlight, tak jsme zvyklí vlastně na trošku vyšší odolnost, jestli jsme pro to, jak je to IP67, což je, že odpovídá potom i ponoření na jeden metr do vody po nějakou dobu. Takže tady si myslím, že by Nightcore kormu trošku zabrat, což je vlastně je taková hnedka první nevýhoda toho, kolik tahle svítilna má funkcí a jednotlivých jakoby prvků na sobě, tak je to právě na úkor například tohohle a celkově no, k těm nevýhodám se dostaneme potom, ale překvapilo mě to, že úplně jich nemáme málo. Co se týče konstrukce těla, tak máme tady hliník s tvrdou anodizovanou povrchovou úpravou. Celý to tělo taky hliníkový, což si myslím, že je super. Když se podíváme na základní rozměry, tak takhle na dílku tak má 134 mm, neboli 13,5 cm. Na šířku myšleno takto na tento rozměr, tak má nějakých 31,5 mm, kamera nám asi nezaustří dneska, jo, výborně a potom na výšku myšleno tloušťka této svítilny tak má 14,5 mm. Svítilna tak váží 124 gramů, opravdu jsem to ověřoval a vážil jsem tuhle svítilnu. Co týče tohoto tvaru, tak vidíte, že tenhle tvar je fakt hodně netradiční. Jsme zvyklí spíš na klasický kulatý svítilny. Každopádně máme tady plochý tvar a relativně dlouhou svítilnu. Když jsem to viděl na obrázku, tak jsem si říkal, kurník, to je sakra dlouhý. Každopádně v reálném použití vám to zas tak dlouhý nepřijde a celkově ten tvar, tak, si, mu, tak můžu si říct, že je docela inovativní a že opravdu funguje moc dobře. V kapse tak člověk o té svítilně skoro neví, hlavně prostě při EDC nošení, při každodenním nošení, tak je v kapse opravdu hodně pohodlná, většinou jsem ji nosil i uh, s dalšíma věcma, co je týče i toho těla, tak díky tomu hlíníku tak nedochází moc k jeho jakoby nějakému ničení, si se vám prostě trošku škrábne, ale vidět, že opravdu uh, jakoby udělená kvalitně a solidně, i když to člověk dostane do ruky vlastně z toho balení, tak mě osobně potěšila kvalita toho zpracování. Zpátky k ty ergonomii. Já jsem ji vlastně zkoušel nosit v několika různých kalhotech, s tím, že abych právě vyzkoušel, jak se nosí, nikdy jsem s ním neměl problém s tím pohodlým nošením a opravdu pro mě byla hodně pohodlná. Trošku nastává problém v autě, kdy se vám potom, jak si sednete, jak se vám ta cítila, má hodně tendenci... A trošku vylíst ven, nebo trošku povylíst, nebo prostě, tak se vám přizvíhne díky tomu, jak je uh, dlouhá, jak vám jde podél nohy. A může docházet k tomu, že se vám potom spínačema právě bude mít tendenci uh, zapínat o vaše tělo. To takhle si sednete, svítělám já tohle, vy se pak trošku to. A tak to je taková jako jedna nevýhoda uh, tady toho dalšího designu. Ale jinak, co se týče toho tvarového řešení, tak musím říct, že mě osobně tenhle. Uh, úzký tvar sednul, tenhle plochý tvar. Šurfer tak to vlastně už dávno praktikuje u svého styleta, což je taky právě plochá svítilna. Tady tak ta je ještě tenší a o trošku delší, takže zase jakoby má to své výhody a nevýhody, ale obecně bych to zhodnotil tak, že Ergonomie této svítilny se týče toho pohodlí, nanošení tak je super, se týče toho, jak vám to padne do ruky, tak taky, já jsem s tím byl docela spokojený, díky tomu, jak je dlouhá, tak já se není krásně vejdu celou rukou bez toho, aniž bych vlastně se dotýkal té přední části, která se potom nejvíc ohřívá, takže pro mě opravdu velká výhoda. Dál se týče toho těla, tak vidíte, že tady na boku tak to má vlastně taková, takové dvě plošky, které jsou zdrsněné, jsou udělané proto, aby se vám eventuálně ta svídělna potom líp vytahovala z kalhot. Za mě Moc jsem nepoznal, jestli tam je nebo není, ale uh, funguje to asi v pohodě. Neměl jsem problém s tím, když s vyndáváním této svítilnice kalhot. Uh, dál taky musím pochválit tu Klipsnu, která je taková, že si ji opravdu chce do těch kalhot, chce si ji do kapsy a uh, mně osobně tak fungovala moc dobře. Co se týče toho ovládacího systému, tak, jak už tady zaznělo, máme tady dva spínače, každý tak uh, má jednoduchý a potom jakoby dvojitý zmáčnutí nebo namáčnutí a domáčknutí, možná bude lepší. Co se týče těchto spínačů, tak na začátek, když tuhle svítilnu dostanete do ruky, tak jelikož těch módů různých a toho ovládání, tak tady je docela hodně, tak dá to trošku zabrat, než se s tím člověk trošku zžije a musí se s tím chvilku učit. Co týče pak nějakého ovládání v rukavicích, tak opět platí to samý. Z začátku tak může to být zlehka neintuitivní, neintuit, ne každopádně když potom člověk už ví jak na tu svítilnu, tak s těma rukavicema je to relativně v pohodě. Já jsem ji vlastně používal s klasickými střeleckými rukavicemi, tak jsem s žádnýma neměl problém. Co týče jako silnějších zimních rukavic, tak pro mě osobně tak to fungovalo v pohodě a potom když jsem se naučil jak na to, tak to za mě bylo OK co se je týče jednotlivých režimů a toho teda samotného ovládání. Tak máme tady teda dvě tlačítka, máme tady velký tlačítko, tomu budeme říkat tomuhle plochýmu, zalezlýmu, budeme říkat velký. A pak tady máme vystouplý tlačítko. Budeme tady říkat vystouplý. Ty tlačítka, tak to vystouplý, tak tady na sobě má značku zapnutí a to velký tlačítko, tak má tady na sobě napsaný mod. Pomocí těchto tlačítek tak teda ovládáte tu svítilnu a záleží vždycky, jestli to tlačítko jenom namáčknete, anebo jestli ho i domáčnete. Co se týče toho velkého tlačítka, tak velký tlačítko vám spouští turborežim a stroboskop režim. To tlačítko si myslím, že nedělá nic jiného a ve všech vlastně, ať s tou svítilnou děláte cokoliv, tak vždycky máte možnost spustit si právě ten turborežim nebo stroboskop režim. Takže co se týče toho, tak na první namáčnutí tohoto tlačítka, tak mám turborežim, 3000 lumenů a jakmile ho domáčknu, tak mám stroboskop. Když si svítilnu zapnu, teďka vidíte, že svítím na 15 lumenů, můžu svítit na sebe, a asi nechci. On těch 3000 lumenů docela bolí. A zase, i když ta svítilna svítí, tak mám furt možnost si pustit 3000 svítilna pořád svítí, pustím si stroboskop a svítilna pořád svítí. Jo? Takže furt mám dostupných těch ten turbo režim, což se mně tady hodně líbí. Pak tak tady máme to vystoupit tlačítko a pomocí toho tak tu svítilnu zapínáte, měníte módy, ale můžete si taky při vypnuté svítilně zobrazit informace. Zobrazení informací na OLED display tak probíhá pomocí právě jenom solo namáčknutí, kdy namáčknu to tlačítko a zobrazí se mi tady informace. Mám tam stav baterky, napětí v baterce a pak mě tady píše level 1. To znamená, jaký moc tam mám teďka nastavený. Level 1 znamená 15A, mě to asi psalo level 3 nebo něco jiného. To znamená, jaký je vlastně ten z těch 4 režimů té svítilny. 15, 65, 200 nebo 1000 lumenů tady máte nastaveno. A je to, udává se to podle toho vlastně posledního režimu, který vám tam zůstal. Takže mě tam teďka zůstalo těch 1000 lumenů a nevím, jestli vy to uvidíte, ale teďka na tom displeji nahoře tak to píše level 4. To znamená, že ten čtvrtý stupeň intenzity neboli 1000 lumenů. A ty intenzity tak teda od spoda jsou 15, to je level 1, pak máme 65, 200 a 1000. 1000 teda level 4. Pomocí tohohle tlačítka tak tu svítilnu zapnete na konstantní svícení. Co se týče toho turbo režimu, tak to nejde zapnout na konstantní svícení. Tam máme vždycky jenom krátkodobý režim. Naopak, tak tady to svícení na tadyhle ty režimy, tak zase nejde zapnout krátkodobě. Musíte ho vždycky zapnout takhle zmášnutím, takhle na furt. Já jsem vám něco příjemnějšího, třeba 65 lumenů. Takže vidíte, že teďka mě tady svítil na svítí, teďka je vypnutá. Jo, čistě prostě jenom zmášnutí. Pokud chci měnit režimy, této svítilny, tak musí mě vždycky být aktivní displej. Jakmile displej není aktivní, tak nemůžu měnit režimy a svítilna musí svítit. Uvidíte hnedka, že teďka mě displej zasnul a režimy se mění namáčknutím tohle vystoupího tlačítka. Takže já nejdřív namáčknu, displej se mě rozsvítí a teďka už jednotlivýma namáčknutíma, tak já měním ty jednotlivé intenzity. je to furt dokola 15, 65, 200, tisíc, 15, 65, 200, tisíc. Zmášnutím tak to vypnu. Na posledním módu, který mě tam zůstal při vypnutí, tak se mě tahle svítilna zase rozsvítí. Takže teď tam máme těch tisíc, kterých mě tam zůstalo předtím. U toho konstantního režimu, tak tady tím velkým tlačítkem, tak můžeme udělat ještě jednu věc. A to je, že můžeme tuhle svítilnu zamknout. A to hnedka na dva způsoby. Můžeme tuhle svítilnu zamknout na zámek 1, což znamená, že bude furt dostupný tlačítko na turbomód a na stroboskop mod. Zamknutí se provádí takže že svítím, teďka vidíte, že mě to píše, že svítím, teďka namáčnu tlačítko a držím ho namáčnutý. Teď se tam objeví zámeček a píše to tam jedničku. Kdybych to držel díl, tak by tam skočila dvojka. Vidíte, že teď tam jedničku, takže na jedničku mě to prostě absolutně rozsvítit nejde. Píše to, že tam mám tu jedničku. Turbomod, stroboskop mod, tak funguje. Když to chci odemknout, tak tomu dám klik, dlouhý klik, držím a odemkne se. Jo, klik, a pak kliknu znova a držím a odemkne se. Já jsem tuhle svítilnu takhle nosil hodně často na EDC, kvůli tomu, aby se mě právě nechtěně nerozsvěcela, což jsem zjistil, že se u této svítilny může stát a bohužel se mě to začalo potom dít docela i často. Je ještě potřeba říct, že tahle svítilna má taky v sobě čidlo a program na to, že když se vám spustí v kapse, tak by to měla poznat a měla by se stlumit aspoň na 65 lumenů, aby vám v kapse nesvítilo tisíc. Protože to docela pálí. Jednou se mi ale stalo, že ani ten uh, senzor nezafungoval a pálilo to. Ukážeme uh, ukážem se, jak funguje ten senzor. Takže dáme se vám teďka tisícovku. Vidíte, že tady mám tisícovku. Teďka si ji dám takhle do ruky. Okay, teď to začalo trošku pálit. A teďka schválně Jo. A teďka už to máme stlumení. A když vám ji teďka namáčknu, jenom abyste vám zobrazili informace na displeji, tak vidíte, že nám 65. Jo. A měl jsem 1000. Takže opravdu došlo. Teď mám 1000. Nám to sem. Já si myslím, že už se stlumila. Jo. Teďka, když vám ukážu její displej, tak vidíte, že mám 65. Takže jakoby to stlumení relativně funguje, ale občas se mi nějaký nezadařilo. Druhý režim zamknutí, tak je potom zámek číslo 2, takže zase svítilnu si nejdřív rozsvítím, potom namáčknu a držím. Teď nám skočí jednička, dvojka a jsem zamčený na dvojce. Teďka nefunguje tlačítko, nefunguje turbomot, píše mě to zamknuto na e, režim 2. Pokud ji chci odemknout, tak zmáčknu, zmáčknu a držím, držím, dokud se neodemkne, odemkne se a svítí. Takže takhle jde vlastně tuhle svítilnu ještě zamykat. Asi to je teďka hodně složitý, nebo připadá vám to hodně složitě a tak. Každopádně člověk, když se s tímhle žije, tak je to docela v pohodě a musím říct, že to potom začne být i intuitivní, jako by relativně, že není to, že by člověk pak jako dělal nějaký bosti. Každopádně v krizových situacích, nebo když člověk potřebuje tu svítilnu použít rychle, tak už je to docela komplikovaný, je toho tady docela hodně, ale jak jsem říkal, líbí se mi, že vždycky můžu šáhnout po těch prostě tři, třech tisícech, ty se mě prostě rozsvítějí úplně vždycky. E, co se týče těchto jednotlivých módů svícení a ovládání, tak si myslím, že by to bylo všechno. Ještě vlastně tady je jedna funkce, a to je to, když teď tam máme nastavených tisíc. Jenomže co když teďka nechci tisíc, co když se zbudím v noci, chci se dojít vyčurat a nechci budit všechny kolem. Potřeboval bych nějak přeskočit na 15, na ten nejmenší režim, bez toho, aniž bych musel tu svítilnu zapnout na ten tisíc, protože teď bych to jinak neudělal, teď musím zapnout tisíc a pak můžu teprve začít cyklovat a zvolit si ten svůj režim. Mám tam furt těch tisíc. Každopádně tahle svítilna tak má tu funkci, že to lze udělat a udělá se to čistě namáčnutím a podržením toho vystouplého tlačítka. Otočím to na vás a uvidíte, že ho jenom namáčnu a držím. A teď se mě rozsvítí 15 lumenů, což je za mě ohromná výhoda, že prostě vždycky máte možnost skočit na těch 15 lumenů, ať tam máte cokoliv. Právě v noci, když nechcete kolem sebe nikoho budit, tak si prostě dáte těch 15, dojdete si ven, tam už si to, tu svítilnu potom přeladíte podle toho, co tam prostě chcete ohledně spínačů, tak by to asi za mě bylo všechno. co se týče zdroje napájení, tak jak už jsem říkal, svítilna má akumulátor, který má 1700 mAh. Výdrže v jednotlivých vlastně režimech svícení tak jsou docela složitější, povednu se tomu později. Napájení tak je pomocí USB-C kabelu, a normálně prostě nabíječky můžete mít přes počítač, z auta, přes klasický adaptér. Dostanete k tomu teda kabel USB-C a USB-A a ten připojíte si myslím v dnešní době snad skoro všude a jinak prostě konektor USB-C. Já jsem za něj rád, jsem rád, že tam není micro USB, který už v dnešní době je docela dost zastaralej. USB-C je za mě určitě modernější způsob a i lepší volba, protože i ty kabely tak v dnešní době bývají čím dál tím běžnější, takže USB-C je super. Osobně tak mě i překvapilo to, jak rychle se tahle svítilna nabije, když se vám úplně vybije já jsem jim připojil v autě a měl jsem ji nabitou během cesty z Hradce do Prahy. Takže opravdu super. Co se týče těch výdrží, tak na 3000 lumenů tak to vydrží méně než minutu. Protože 3000 lumenů tak máme omezených vlastně uh, pro systémem té svítilny, nějakým prostě programem. Takže vidíte, že teďka svítíme na 3000 lumenů a teď se začne odpočítávat takovýhle časovač. Jakmile dojde k jeho odpočítávání, tak se svítilna slumí na 1000 lumenů a svítí 1000 lumenama. Furt má možnost teďka to domáčnout a spustit si stroboskop 3000. Jo? A pak e, bych se zase vrátil zpátky do e, těch 3000 lumenů. Takže opravdu tady vydrží méně než minutu, protože jste vlastně limitováni tím, že e, tím programem, tím systémem ty tí a musím říct, že jako ten turborežim, tak tu svítilnu jako pěkně ždí jak tče, baterie, tak se i ta svítilna hodně zahřívá. Opravdu už teďka tak je jako pořádně teplá. Fakt ten turbo režim tak je na krátkodobý posvícení, prostě když si potřebuji někde bliknout, potřebuji tam hodně, ale není to na nějaký dlouhý svícení. Potom tak tady máme ten vysoký režim 1000 lumenů, tak na něj vám při plném nabití tahle svítilna vydrží svítit do 1 hodinu a 45 minut. Což si myslím, že na 1000 lumenů není vůbec špatný. Střední režim 200 lumenů, tak jsou 3 hodiny až 45 minut, 65 lumenů je 11 hodin a ten nejnižší, jak už jsem říkal, ultra low mod, tak je 37 hodin. Co se týče nějaký nějaké odolnosti této svítilny, tak já jsem spokojený, neskoušel jsem ji úplně topit, protože na to ani vlastně není certifikovaná. Každopádně všechny vlastně nárazy a když nějaká svítilna někdy upadla nebo prostě i různí škrábance, myslím si, že jsem si na ní dokonce jednou šlápnul, tak ta svítilna vydržela opět v pohodě, i ten display je za mě dobrý. Co mě trošku na této svítilně mrzí je to, že nemá udělaný žádný lens cover. Co tím myslím, tak vidíte, že vlastně ty diody této svítilny, tak tady jsou opravdu jakoby hnedka hnedka na kraji. Takže tohle sklo tak je docela náchylný k poškrábání. I tím, že je plastový, tak opět e, vůbec to tomu nepřidalo. A já osobně tak už za tu chvilku, co tuhle svítilnu nosím, tak to sklo mám teda nechutně poškrábaný. Což mě jako strašně moc mrzí. E, budu si muset zkusit se podívat po nějaký folii, jestli by tohle nevyřešilo, protože se bojím, že za chvilku by to sklo bylo úplně jako KO z tohohle. Když se podíváme na uh, právě svítilny, třeba tady mám Surefire Tactician, tak ten za prvý uh, vidíte, že má udělaný takový rantlík kolem dokola, aby to sklo přeci jen nebylo v přímém kontaktu. Když tuhle svítilnu takhle někde postavíte, budete s ní někde jezdit, tak furt jezdíte po tělu té svítilny. Když to uděláte s touhle svítilnou, tak jezdíte potom skle. Takže takový jako trošku za mě zbytečný a ocenil bych, kdyby tam byl aspoň milimetrový přesah. No, a myslím si, že tím jsme i dokončili vlastně jednotlivý prvky této svítilny a že teďka na čase se podívat na tom, jak je na tom světelně, pak si porovnáme s dalšíma možnostma a pak si je řekneme nějaký moje závěrečné zhodnocení. Takže 5 metrů na 15, 65, 200, 1000, tohle jsou 3000 stroboskop. Tři tisíce, 3000. tisíc. Tisíc, Tři tisíce. Surefire Tactician. Tisíc lumenů. IDC 27. Teďka jsme na 10 metrech. Tohle je Surefire Tactician. 1000 lumenů IDC 27. 3000 lumenů IDC 27. Surefire Tactician. Streamlight HLX. 1000 lumenů. Surefire Tactician. 700 lumenů a 20 metrů. EDC 27 1000 lumenů 3000 lumenů 1000 lumenů a Tactician 800 lumenů Streamlight HLX 1000 lumenů 30 m Surefire Tactician EDC 27 1000 lumenů 3000 lumenů Hálixo, Surefire Tactician, už docela začíná mít problém. EDC 27000 lumenů, je to trošku lepší. 3000 lumenů a výrazně to pomůže opravdu ve viditelnosti, jak v šířce, tak i v tom dosahu. Stroboskop, Hálixo, naprost s přehledem. 75 metrů, Surefire Tactician hodně špatný už. Něco málo vidím, ale je to hodně špatný. EDC 27 na 1000 lumenů. Je to o trošičku lepší, ale tak žádný zázrak. 3000 lumenů, jo určitě teď mě to pomohlo, cíl vidím úplně v pohodě. A výrazný zlepšení, jak do šířky, tak do dálky. Streamlight Hylixo, furt úplně v pohodě. 100 metrů Surefire Tactician a už jsem v prdeli, nevidím nic. EDC 27 tisíc lumenů. Eee, hodně, hodně špatně, spíš nic. 30 lumenů, jo. Teď něco začnu vidět. Takže to pomůže. E, žádný zázrak, ale vidím. Tady je vidět, že furt jako krásná šířka kůžele, ale ten dosvit tam prostě jako je není. Teďka 1000 lumenů. Ještě Surefire Tactician. Alexo, jo, tam furt vidím, už tak, jako i horší. 130 metrů, Surefire Tactician, ani ťuk, 27 na tisícovku, taky ani ťuk, Na 3000, strašně slabě, ale řekl bych, že už prostě, že už ne. Jako něco tam vidím, ale absolutně nevím co. Vidím nějaký světlej bod. Alexo, je to lepší než 3000 UIDC27, co se týče do svitu, ale opravdu jenom o malý kousek. Mám tu napůl osvětlené prostředí a hledám zmrda támhle pod stromem. Takže začneme IDC 27. Začneme pěkně postupně, takže 15 lumenů, 65, 200, 1000. Teď už tam asi vidím, Tisíce, jo, Vidím opravdu vodo Takhle bych tam něco našel, takhle bych to dokázal identifikovat. Takže 1000, IDC27, tohle je Surefire Tactician. Tady je vidět, že je Tactician slabší. IDC27, 1000. A teďka Halixo, 1000. Jo, sice ale prostě tady vidět, že má víc chandela, že fakt ten dosvit je lepší, ale už tady vidíte, že ten kužel rozhodně není tak široký. Tak tady jsme teďka všímat hodně šířky světla jednotlivých svítilen, takže IDC 2715 65, 200, tisíc. Krásně vidím, ale tam vzadu to mám takový, mohl bych vidět líp, 3000, určitě vidím líp. Jako ty 3000 jsou za masakr. Takže teď mám 1000 a teď mám Tactician. Je poznám menší výkon. 800 Tactician, 1000 EDC27, 1000 Helixo je vidět, že ten kužel je opravdu mnohem usčí, ale vzadu tak vidím stejně, jak, tři, jak když se měl 3000 u EDC27. Tak, zase to máme trošku jiné podmínky, takže i 27 na 15, 65, 200, 1000. To je brutální skok z 200 na 1000. A 3000. No, hlavně vidíte, že ji opravdu došáhne dál potom a Tactician. A 1000 27. A 1000 Halixo. Úplně jiný kůžel světla. Tak mám tady ještě jeden indoor test ve velmi malé místnosti. Nejdřív Surefire Tactician na ten nejnižší režim, Teďka IDC27 na nejnižší, takže 15 lumenů. Teďka 65, 200, 1000, turbo, mod, 3000. Stroboskop. Tak a teďka jsme zpátky na 1000, takže 1000 lumenů IDC27 a teďka si to porovnáme s taktičnem taky na jeho nejvyšší režim, takže na 800 lumenů. Je tohle je Tactician 800 lumenů, tohle je EDC 27. Tactician 800, EDC 27 1000. 800, EDC 27 1000. Myslím si, že jste viděli, že výkon této svítilny je opravdu brutální. Kandela si to moc nemá, ale ten světelný tok tak je opravdu ohromný. A já osobně tak opravdu mě tenhle typ svítilny na každodenní nošení opravdu hodně vyhovuje. Proto právě mám rád i svítilnu Surefire Tactician, což je svítilna, která má 700 lumenů, s tím, že má možnost rychlého utlumení na svítí ještě méně než tady o trošku, když že to je nějakých 10 lumenů nebo něco takového. A ta má právě stejně jako uh, tadyhle Nightcore, tak má vlastně uh, hodně lumenů, ale málo kandela. Takže opět máme široký kužel světla, ale ten dosvícen není takový. A na IDC jsem si vlastně svítilny tohoto typu tak opravdu jako hodně oblíbil. Myslím si, že tím se dostáváme i k tomu porovnání a stručně bych jenom chtěl asi představit modely, se kterými to budeme porovnávat, což teda. Mně osobně přijde dobrý to porovnat právě s tím taktičnem, který má podobný jako ten svit, jako tady ta IDC 27, ale berte v potaz, že taktičn stojí kolem 6-7 tisíc, když to najít korka, tak je za 3 tisíce. Potom tak tady mám streamlightku Halixo, což je obří svítilna, ale zase aspoň tím výkonem taky trošku stačí. Tahle svítilna tak je stejně drahá, stojí uh, třičice. Teďka bych to srovnání rád přesunul asi do vlastně už nějakého mého hodnocení a jednotlivých výhod a nevýhod téhle svítilny, kde se právě na této dvě svítilny budu dost často odkazovat. Tak začal bych asi pozitivně, začneme těma výhodama a pak ji trošku zkritizujeme, protože tentokrát bohužel opravdu těch uh, nevýhod tak tady bylo docela dost a těch minusů mám připravených hodně tak za prvý výhoda první tak je, že má opravdu hodně funkcí. Ne každému to bude vyhovovat, ale myslím si, že za ty peníze tak je příjemný, když ta svídelna vám dá víc než jenom dvě funkce. A určitě těch hodně funkcí se dá využít a podle mě je fajn je tam mít. Líbí se mně taky, že to tlačítko 30 lumenů tak funguje prostě furt. Jo? Kromě zamknutého módu číslo 2 tak funguje úplně pořád. Takže když člověk něco prostě podělá, tak vždycky, nebo skoro vždycky, kromě toho zamknutého modu číslo 2, tak mám možnost tak si tam prostě do toho šáhnout a pustit si ten mod e, 3000 lumenů, což je za mě prostě super. Líbí se mě hodně ta lipsna, líbí se mě to, že celkově s e, tuhle svítilnou, tak to nošení bylo hodně pohodlný. Líbí se mi potom ten display, to, že ukazuje ty jednotlivé módy a stav baterie, což prostě u nějakých takových svítilen tak je úplně nějaká jako nereálná věc, nemyslitelná. Co se mi jako hodně líbí, že vím prostě přesně, kolik baterie mě zbývá do konce, jak na tom se má tak. Taková poznámka do nevýhod je to, že mně přijde, že v začátku ta baterie ubývá tak nějak stejně, ale od půlky už pak začne ubývat trošku rychleji což je úplně jako něco, co moc jako nechcete. Kolikrát se mi stalo, že mě to ukazovalo, že tam ještě prostě něco je a najednou svítilna už e, nechtěla svítit úplně naplno, anebo to začalo psát, že už je jako vybitá a teda ještě aspoň svítila trošku. Díky tomuhle tak člověk určitě mu to pomůže v tom, že může si tu svítilnu vždycky prostě včas dobít, až se mu nestane, že by mu najednou ta jako svítilna vypnula. Když to fakt jako nežene do extrému a neskouší se testovat, kolik jako ta svítilna vydrží, kam až to sníde dodáhnout s tou výdrží tak e, za mě určitě na to používání díky tomu displeji tak e, je mnohem přívětivější. Potom u vypnutý svítilny tak se mně líbí, že se dá pustit ten režim těch 15 numenů, mm, takže prostě ať tam mám nastavení cokoliv, pustí se 15. Na ten turborežim tak se mě líbí, že i když dojde vlastně uh, ten limit pro něj, tak furt můžu pustit to strobo, bez toho aniž bych musel dělat nějaký jako přemášnutí, bych to musel pustit mačka znovu něco takového, jak jsem na to předtím ukazoval, prostě jakmile dojde vlastně ta času míra, tak se mně líbí, že furt to můžu promášnout a pustit tam to strobo. Ještě se mně na této letý svítilně líbí to velmi kvalitně udělané tělo a celkově vlastně uh, ta na, když vám přijde, tak působí opravdu hodně solidně, i ta její prouchovka je kvalitní a když ji vyndáte z krabičky, tak e, popravdě, tak vám udělá hodně radost, nebo mě aspoň udělá radost a působila na mě hodně solidně, nebo furt působí na mě hodně solidně. No, výhody máme za sebou, teď se pustíme do těch nevýhod. Tak za mě za prvý je až moc chytrá. Člověk se s tím za prvý musí jako fakt naučit, a v krizových situacích, nebo když tu svítilnu chce použít fakt rychle, tak to není tak prostě přímý ovládání a jednoduchý, jako právě třeba Tactician, a člověk se do toho může zamotat a nebo zbytečně prostě nepustí to, co chce. Když se podíváme právě na svítilnu, jako je Surefire Tactician, tak ten má prostě jenom jednoduchý ovládání. Buď prostě svítím, nebo nesvítím, a když si to nějak změní, tak musím manuálně udělat něco, aby se ta svítilna prostě změnila. Ty tam ten malý režim. A zase musím manuálně prostě udělat něco, abych tam měl ten plný. Ta svítilna neumí nic moc jiného. Je prostě úplně blbá. Každopádně ona je tak blbá, až je skoro jako dokonalá. Opravdu uh, myslím si, že to rozhodně není svítilna pro každýho. Myslím si, že za tu cenu tak ani jako pro spoustu lidí nesplňuje tu kategorii, kam koukají. Každopádně musím vám říct, že jako EDC svítilna, tak tuhle svítilnu nosím hrozně moc rád. Další nevýhoda, tak je to rozsvěcení v kapse. Jak už jsem tady o tom mluvil, stává se mi to hlavně v autě, nebo prostě když si někde sednu. Takže kvůli tomu pro mě je potom jediný způsob, jak tuhle svítilnu nosit, nebo ne jediný, ale... Bylo pro mě lepší z tu svítilnu na normální nošení prostě zamykat do toho modu 1, s tím, že kdyby náhodou tak tu popustím furt, ale už se mě nespustí. A opuštění tak potom vlastně je jakoby relativně rychlý. Vemte si, že teď ji mám zamčenou na jedničku a když tu svítilnu chci pustit, tak udělám zmášnutí, dlouhý zmášnutí, má se a teďka odemkne a pustí se. Ale už jako nemusím kouhat na ten display, jestli se odemyká nebo ne. Vím, že jako relativně, když tohle udělám, tak se ta svítilna prostě odemkne. Ale určitě je za mě nevýhoda, že se vám prostě takhle může spustit v té kapse a kolikrát tak mě nezafungoval ani ten režim plumení a prostě mě tam pral na 1000 lumenů. Určitě velká nevýhoda je za mě to, že nemá prostě žádnou ochranu toho skla a že to sklo je měkký a prostě plastový. Osobně vidím teďka, jak už tu svítilnu mám prostě docela dost jako zničenou, jak už ho mám jako hodně poškrábaný. Určitě vám doporučuji na to já nějakou fólii. Výrobce to určitě asi nedoporučuje, kvůli vysokým teplotám, co tam můžou nastat, ale já osobně tak bych vám to určitě doporučil v krizových situacích, tak je za mě velká nevýhoda toho, že máte tendenci si pustit stroboskop místo 30 lumenů, protože to prostě chytnete, zmášnete to naplno a pustí vám to strobo místo 30 lumenů, což OK, strobo jde, ale ono to strobo není úplně 30. 30 svítí víc než to strobo. Mně přijde, že u toho stroba tak dochází prostě k mírnímu stáhnutí toho výkonu, a osobně mě to vadí. Já osobně bych chtěl, abych prostě v krizové situaci naopak mohl jako naplno využít těch tříce lumenů, takže bych tam chtěl konstantní svět tříce lumenů. Možná to je jenom prostě moje nějaká blbá preference, ale prostě já to takhle vidím. To samé přístřílení. Zase, když člověk potom střílí e, s nějakou technikou, většinou právě e, takhle s tou technikou, kdy máte vlastně pistoli opřenou o tu druhou ruku, ve které máte svítilnu, tak zase při tom střílení, jak držíte pevně zbraň, tak máte tendenci pevně držet i tohle. A zase pustí se vám to strobo místo tohle. Je opravdu hodně těžký při střílení tam udržet těch 30 lumenů, a člověk při tom střílení má fakt tendenci si hodně často přepnout na ten stroboskop. Někomu to třeba nebude vadit, pro někoho to naopak bude dobře, někdo z toho bude mít jako radost, ale já osobně tak bych naopak spíš právě preferoval těch tři dízice, protože chci prostě maximální výkon z toho dostat a příjemně to i použitelnější. Osobně tak mě potom ještě vadí to, že ta svítilna má trošku prodlení u toho spínače na ten turborežim, když ji takhle chytnete. Teďka schválně koukejte, když ji zmášknu, jakou chvilku jí trvá, než se nažhaví a než pustí ty 3000? Jo, je to prostě třeba půl sekunda, možná o trošku míň, ale mně osobně už když tu svítilnu vydávám a teď ji mačkám, tak už bych chtěl, aby svítila. Ale ona tam je jako chvilka, kdy já už ten spínač mám zmáčknutý. A ta svítilna furt nesvítí. Pak má člověk dost často tendenci ten spínač jako domáčnou teda víc, protože chápete, mačkám spínač a ono se furt nic neděje, ale já už chci, aby svítila, tak ten spínač domáčnou víc, jenomže to už jsem měl spustit do strobu. Takže já nevím, tahle jako pomalá odezva tohohle spínače, tak mě když tu svítilnu máte zapnutou, tak ta odezva je hned. Jo. Ale jakmile ta svítilna je vypnutá a hodí se do nějakého svého standby módu, tak tam ta prostě odezva je prostě delší a mě osobně to vadí. E, normální zapnutí tak je hnedka, tak nechápu, proč by ten turbo režim nehopej také hnedka. Teďka byl hnedka, protože ještě nestěla usnout, ale jinak tak potom, když vám trošku usne, tak to prostě fakt trvá. A za mě jako a poslední poznámka, co bych tady k ní chtěl říct, je to, že se docela dozařívá je teda zase potřeba říct, že je to hlavně na těch 3000 lumenů a i po tom uběhnutí toho limitu, když předtím ta svítila nesvítila, tak furt na tom ruku dokážete udržet a furt to zase jako tak roztopení není. Trošku se roztopí, ale není tak strašný. Takže je to jako taková nevýhoda, ale řekl bych, že to je jako určitě srovnatelný s něčím, jako je třeba Surefire Tactician, který právě taky po chvilce jako začne topit. Takže je to spíš jako taková poznámka než nějaká nevýhoda. Prostě to, že se roztopí, ale je to u těch svítělen de facto jako běžný. Člověk když jste vysoký výkon, tak prostě musí počítat s tím, že ta prostě svítilna začne topit. To by asi za mě byly jako veškerý, jakoby ty hlavní nevýhody. A teďka bych se ještě rád tak nějak možná schrnul, pro koho vlastně si myslím, že je tady ta svítilna dobrá. Je dobrá pro někoho třeba na EDC, tak tady to záleží vlastně, co od té svítilně preferujete. Pokud chcete nějaký jednoduchý ovládání a chcete, aby ta svítilna prostě svítila, když svítit má, tak to rozhodně svítilna pro vás není. Pojde chcete mít spoustu funkcí, budete OK s tím, že si možná budete muset zamykat, budete OK s tím, že si možná budete muset dát nějakou folii na e, to sklo, aby se vám to nepoškrábalo. Tak si myslím, že na EDC je fajn, protože se nosí pohodlně. Docela je i e, dobře jako low -visible, že v té kapse tak není tak nápadná. To u tajné svídělny, u tak nám kouká tohle celé, když si ji dáte do kapsy, tak vám takhle kouká ven což je docela dost nápadný. Když to tady, tak on kouká vlastně tohle, což zase to tak nápadný není. To vypadá, že nevím, nevím, jak to vypadá, ale myslím si, že to nevypadá, že tam vyloženě jako máte danou svítilnu, když jako asi by to jako nikomu nevadilo, ale přijde mně, že celkově na to nošení jako takový, tak je fajn. Pokud od svítilny hledáte hodně funkcí, tak zase určitě je to svítilna pro vás. Za ty peníze, tak tady člověk dostane hodně muziky, Hodně funkcí, co třeba do služby a tak. Do té služby bych volil úplně něco uh, víc jednoduchého, než jakoby takhle komplikovanou svítilnu. Do batohu? Já si myslím, že do batohu to je docela dobrá svítilna, protože batohu si ji můžete úplně zamknout, batohu si ji můžete dát do nějaký kapsy, kde se nebo nebude zbytečně ničit to sklo. Uh, když ji budete chtít použít, tak ji prostě vytáhnete, většinou to bude tak, že na to máte relativně jako čas, navolíte si mod, se kterým budete používat tak, kdyby náhodou už vždycky máte 3000, a myslím si, že do batou to vůbec není špatná svítilna, to samý třeba i do auta. Co třeba jako svítilna ke zbrani? Když se chcete 100% spolíhat na nějakou jinou svítilnu a nechcete na svý zbraní nosit svítilnu, tak za prvý já to nedoporučuji. A za druhý si myslím, že na takovéhle věci tady jsou lepší svítilny a lepší možnosti, protože když se na tu svítilnu fakt chce spolehnout s tou zbraní, tak, je za, tak, se za mě rozhodně vyplatí něco, jako je právě třeba tenhle kruh, díky kterému tak vy můžete tu svítilnu mít v ruce a můžete furt mít ještě zbraní na tenhle kruh a na tuhle svítilnu, tak jsem dělal krátký video, představení tohle jak to funguje, odkaz tak budete mít dole v popisku a celkově si myslím, že i k té zbraní tak bych preferoval právě jednoduché ovládání, že prostě svítím naplno jako hlavní režim a tady tak to používání s tou zbraní, tak pro mě bylo docela složitý a Osobně bych do toho asi jakoby nešel. Kdyby to měla být jako hlavní svítilna místo svítilny na zbraní. Když to je jako doplňková svítilna na EDC, když mám prostě svého Glocka 19 TLR 7 a k tomuhle jako EDC svítilnu tohle, tak OK. Ale opravdu, kdyby to měla být jako hlavní svítilna a počítal bych s tím, že budu střílet eh, takhle s pistolí a s, se svítilnou v druhé ruce, tak bych volil asi opravdu něco jiného. Celkově tak si myslím, že za ty peníze, co to stojí, tak tady dostanete opravdu hodně, hodně muziky. Svítila má spoustu funkcí, má brutální výkon. Myslím si, že jako co se týče tohoto velikostního provedení, tak určitě bude obsazovat jedny z nejvyšších příjmček, co se týče velikosti, ceny a výkonu a i toho jako teď fakt jako světelního výkonu. Každopádně za mě, tak ta svítěla je až dost složitá, takže pokud o ní přemýšlíte, tak bych opravdu to zvážil, jestli to je něco pro vás a nějaký její funkce, tak by mohly být ještě víc vyladěný, její ovládání by možná mohlo být trošku víc vyladěný i ty spínače a ještě by to mohlo být dotáhnutý někam dál. Určitě jsem rád, že takováhle možnost tady je. Hrozně moc se těším, kam to Nightcore posune a jestli uvidíme nějakou druhou generaci, nějaký upgrade této svítilny a myslím si, že když by se tady určitý nedostatky vyřešili, tak by tohle mohla být úžasná volba. To je všechno. Já vám moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Budu rád, když mě tady podpoříte lajkem, komentářem, když napíšete, jak se tahle svídělna líbí vám, jestli jste ji zkoušeli, jestli vás zaujala a jestli třeba vyzkoušet plánujete. A určitě taky budu moc rád, když zvážíte odběr, protože odběry opravdu tomuhle kanálu hrozně moc pomáhají. Tak jo, ještě jednou díky moc a jako vždycky. Ať máte jakoukoliv svítilnu tak s tím hlavně nezapomeňte pořádně trénovat a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se a čus.